Takže dámy a pánové, já si tam budu další let's play, jak víte, hrajeme Brauma, není to let's play, já jsem chtěl vždycky v Champion Marathonu říkat něco z začátku jiného. Každopádně, vítám vás u dalšího Champion Marathonu, hrajeme Brauma, má nás jako supporta, nebudu hrát na midu, ani v jungli, ani na topu, ani na quade, které žádný takový blbosti, tady na mě neskoušejte, jako klasického supporta. Takže uvidíme, co z toho vyvedeme, protože když jsem si koupil Brauma, tak jsem ho koupil já ani nevím z jakého důvodu. Přišlo mi to jako dobrý nápad, každopádně to dobrý nápad vůbec nebyl, protože to vůbec není to, co jsem si myslel, že... Já jsem si myslel, že mi bude cvičit, on mi vůbec necvičil. Já jsem si dvě hry nebo jednu, už to nepamatuju. A v té hře jsem klukům, co se mnou hráli, říkal, ať mě nikdy v životě už nenechají jít Brauma. Vy jako kouříš trávu, nebo je to jen náhoda to jméno. To jméno, to už jsem říkal tehdy, tyhle při děkovačce za 100 odběratelů, nebo za 300, nebo za kolik, že to jméno vzniklo. Jsem byl na intru, prostě jsem chtěl zase, já nevím z jakého důvodu, jsem chtěl zase víkend a potřeboval jsem nick, prostě jsem chtěl na natáčení nějaký, nebo i celkově nějaký prostě nick, tak jsem vzal slovo víkend v angličtině a od třetího písmene jsem otočil slovo sled, to je všechno, takže weekend, vídnek, rozumíme si, tři písma necháte, zbytek otočíte a máte můj nick. Jenom pro ty, co by náhodou to, já to stejně ještě budu muset asi stokrát říkat, než to všichni budu vědět. Každopádně, já jsem to předtím nedopověděl. Já jsem tehdy, když jsem hrál to Brauma, tak jsem klukům, co se mnou hráli, říkal, aby mě nikdy v životě nenechal jít Brauma, prostě už nikdy. Protože jsem to tak podělal prostě. A oni jo, nebo jim už v životě nenecháme to a tak je prostě Champion Marathon a já ho musím hrát, vole, stě, a popírám všechny moje, popírám jednu z mých zásad prostě, to je strašný. Obvykle nedělám, že bych popíral nějakou moji zásadu. To je taková moje zásada, abych nepopíral zásady. Jsem to řekl zase zajímavou větu, že ano. U kamera karma je taky nějaká velká skilla, asi něco jako já to bude. Kamaráde, já bych... Ano, to ani nestojí tolik, se koukám ta... To vysílání, kolik ono stojí? 55 many, ale to vyšlo. Počkat, je Ečko nebo dvojitý Včko ten škýt, abych nekecal. Jo, takže pak vezmu... Já nevím, jestli pak lází dvojitý Včko nebo Ečko jako druhý spell. To by mě fakt hodně zajímalo. No, bohužel ještě nic nemám, takže kdybych měl dvojku, tak jsem tam dal štít aspoň. Já vezmu dvojitý Včko, kašlu na to, já vezmu dvojitý Včko. Mně to přijde jako lepší nápad, když mám to určitě lepší nápad není. Tak první politá krev, why? Já jsem levej. Já jsem tak levej. Ještě prašky do video dát, ty vole. Já. Myslíte si, že já dneska něco trefím? Ne, já nechci do těch paskyček. Nechci a nechci, ty bys to stejně nevzal. Já potřebuji Ečko, kruci prdel. Tak nic neudělám tady, na té lince. Co ta karma má Ignite, ne? Nemá exhaust, OK. Proč flashuješ podvěš na druhém levu? Já jsem mu kill dát trity a Ignite, takže kill. A ono ne. On neklapl. Já si myslím, že tomu dá jeden hit, no, bohužel. Kolik lází tu radši než to. Já si vyšlápnu paskyčku. Koukám, že nám to moc nejde. Moc si to s chlapcema nedáváme. Dá se s tím dvojitým Včkem skákat i na Verdy. A doufám, že jo, teda osobně. Jen dáme ta paskyčka, prostě jak nás tam bude dát vuchomejta, tak mi nedává žádný prostor, abych něco dělal. A můj Draven. Jako je dobrý, že má aspoň ještě heal, no, ale to je asi tak všechno. Jsem tak levej, ty vole. Já jsem tak brutálně špatnej za toho Brauma. Já s tím vůbec nic nedělám. Oh fuck. To není postava, to není postava pro mě tohleto. To je špatné. O, oh, on mi to ještě do toho hodil, hej. Chlapče. Good job, dou. Máme nějaký killy. A máme goldovýho Ravena, teďka, protože si... Co on si tam stakuje pasivku, nebo co to je? Takže teďka bude mít goldu asi docela dost, aspoň doufám teda, tohle vyšlápnu. Jak ono to funguje, když použiju 57-47 a... Jo, a 74-60, já jsem jenom se mnou zkoušel, ale jak dlouho naskočejí ty armoryské a magic resistama, to je všechno. Já se bojím, že když tady zůstaneme, že dostaneme za chvilku kotel.
Je to jenom takhle trošku rychle napušnem. A já miznu. Já se tady zdržovat nechci, protože by asi dopadlo špatně se mnou. Ale jsem rád, že jsme to tak nějak zvládli. Sice nějakou... Moc jsem tomu nevěřil, jo? Hlavně sám sobě jsem vůbec nevěřil, ale tak vyšlo to naštěstí. Naštěstí to vyšlo podle... Já bych řekl podle očekávání, ale já jsem to nečekal, takže radši nebudu říkat vůbec nic, on by to byl zase... Já bych lhal? Lhát se nemá. Aj seríno. Ta jeho pasivka, to je tak otravný, tyjo. To bych vraždil. Hlavně už není jolo, OK, nebude, že si to ty... Aspoň si chlapci rozumějí. Jo, dneska já jsem to neřekl. Jsem to neřekl, já natáčím pozdě, já natáčím... Už je večer, v 6-7 hodin. 7 bude, půl 7. A natáčím takhle, protože abych měl full fans. Protože na ten Champion Marathon jsem prostě... Jsem chtěl rád prostě s fanouškama, nechtěl jsem rád jen tak, oh shit. Jen tak s nějakýma randomákama. Za prvý kvůli tomu, abych si mohl určitě piknout. Protože to se taky ne vždycky stane, samozřejmě. Že tam je vytáčí vývona vůbec ta karma, že tam má nějakou tu. Ne, já jsem jí ne to. Budliky. Budliky. Nevím, proč jsem tady, jak jsem před kým skočil, tak prostě jsem skákal na... Já jsem jí chtěl dát hnedka stun a já jsem skočil před kým na miniona, nebo... Skočil jsem dobře, ale lázitnul, dal jsem hit do miniona víc to rodí, já si jí mohl dát stun, už myslím. By byl nabitej, potom, pozdějiš. Ale já jsem to prostě podělal. A ono to zase tak špatná úplně postava asi nebude, ale tak nemám nabito, ber si to ty. Tak, já to uvardím. Jsem se nedíval, koho mají oni v džungli, Evelynu, jo? Kristova, no. To ne. Já skvěle vyzkouším, jestli... Funguje to? Nic, dvojitý věčko na to nefunguje, dobře. Takže na Vardy se s kým skákat nedá. To jsem si osobně nebyl jistý. Ne, že bych věděl, že jo, nebo věděl, že ne. A nebyl jsem si vůbec jistý teďka. A nebo já bych si mohl vzít tohle. Když ty nemáš manu, co? Ale máme mnohem větší, jaký to má range. Tyve, to nemá moc velký range, já si myslím, že ta ulta vždycky, když něco hraju, tak mi přijde, že když to hraje někdo jde, že to má mnohem větší range, než takhle, když to hraju já, no. A to mi asi jen tak přijde vždycky. Bdžum! Killy zdarma na botlinci. Dobrá práce. No, že máme feedy od Ravena. Malinko natankovanýho Braumatika snad. No, natankovanýho to ještě asi úplně ne, ale... Ale už malinko něco snad vydržím teďka. Už běžím, chlapče, počkej na mě. Já jsem si nebyl jistý, jestli tu ultimátku musím dávat nebo ne, pak jsem tam pro jistotu dal. U těch, ono to má cooldown 2 minuty, já myslel tak 90 aspoň. Ale 120 to je docela dost. Kolik ono to pak bude mít? To bude mít tak 120... 190 třeba, že bych třeba na 16 měl 90 sekund, nebo malinko mi aspoň něco pod stovku, aspoň jak to je. Tak pod stovku to musí být, ne, logicky asi. Myslím, že by to mohlo být třeba tak 80 nebo tak něco, to by nebylo úplně od věci. Myslím, že jsem si kajdo přišel, jsem něco slyšel a ono nic. Duchové existují. Proč mi tam na váš paskyčky, to se dělá, to se nedělá teda. Já to nemůžu to uvěřit, ale ty verdy tam ještě budou, minutu ne. No, přes minutu. OK. Ale on je ten škýl docela velký. Já jsem teďka ty oproti Braumovi dlouho nehrál, tak vůbec nevím právě. Ne. No, tak nic. A ještě nějakýho bych si rád vzal tohle. Ta ulta teda tam je docela děsí, já se bojím, že se s ní potom netrefí v nějaký důležitý týfej tvoje, že to celý podělám týmu. Auši, to jsem posral. Jo, to není tak dlouho ten. Oh, lalalala. Ne, já jsem se zamotal mezi minionama.
Oh shit. Vyšlo to, dobrá práce. No jo, Feedly Draven. Good job. Já jsem teda, teď se nic moc neudělal, to je pravda. Ale tak snaha byla, snaha se cedí. Se jak čuká tohle? Ten je odkud, ten je z midu? Jsem se nedíval, že mají čukata na midu, fakt že tam mají šulíni. Tady je hoši, vácha na něj. Dobrá, počkej, já už jdu. Jak si jedno to? Jo, já už jsem se lek, že by to mohlo být. Kdyby to mohlo být na bot, ta. To bychom asi ne... Oh shit. Nechte mě bejt. Jsem se pořád nechtěl flashovat, furt jsem nechtěl. Ne, prostě, oni mě dorukějí se flashnout. Ajzlovi. Pěkně mi naštvali teďka, chlapci, to jsem si nezasloužil, zas tak zlej na ně taky nejsem, ne? Nebo jo? Teďka nemám ultu ani flash, to je teda pecka. Dokonale, počkejte, já už jdu, chlapí. Kdo má u nich nějaký damage, kdo má u nich killy? Choga 2, a to není tolik, a Sion taky 2. Moment, to jste mohli počkat na mě, jsme to mohli nějak to nějak využít tam. A oni ne, oni mi tam všic... Počkejte, já už jdu. Ale já nic nebudu moc udělat, teďka já nemám ultimátku. Kdyby tady byli někde naši minioni, co? Kde by se tam vzali, že jo? Zastavíme Chogata. Jdeme, ne? To někdo není? Ale tady do toho má, ale tak to už tam ani nemusím. Dobře, tohle klaplo docela nice. Jo, funguje to i na mě to dvojitý veško, to jsem rád, to jsem taky vůbec nevěděl, jestli to kliknout jenom na mě, abych si zvýšil armory a magic resisty a fachátu. Dobrá, ale zase jsem se mi asi nemusel jít s tím, s tou vision, ale to je to celkem jedno, Eva tady byla. Nebyla tady, že ne? Ano, nebyla tady, přesně tak, Víneku, nebyla, protože prostě nebyla, to my jsme prostě opičáci. Ano, měl jsem pravdu a nepohlídal jsem si to, i když jsem to tušil. Já jsem bůl. To jsem mohl nějak poštudovat. Jsem si mohl jít stoupnout semka dozadu, no. Bohužel. Co se dá dělat? Tak my z toho máme, dejme tomu, plus minus 4 killy. Jako nějak mají raka, no, aby se to trošičku teda vykompenzovalo, aby to nebylo tak easy. V vozovkách, bacha, máš tam nějaký hafo lidí. Ne. Minioni zklamali, dali tomu větší damage, než jsem si myslel. Mě nás na tom botu nechají pušovat, nebo co se tady bude dít, to je mě svrbí nos. Ten neslušný se na webce asi co, tady. Tady, ty vole. Se nedá nic dělat. Já, to asi vědí, s kým se dá natáčet. Co to je tohleto? To jsem si nezasloužil teda. To jsou všichni na tom. Jako by se mohli pušnout ten bot, ale. Pojď ten bot. Nemusíme jít vůbec s nami, to je dobrý. Halo. Ale proč jsme mohli mít věž? Ale teď. Pojď se mnou tu věž, nebo tě umlátím. Jelej, tak. Ono je, že mě nezajímá, mám ještě ultu. Naštěstí, ale začali jsme to dělat pozdě, no, my jsme to mohli mít. Nejde sem každá nebo. Aby neměl kudima, tady by se nevytočil, tady by se taky nevytočil. Dobré. Tak, můžeme mít džunglí, žijou jenom 3. Sion je na midu, takže tady, ne, Caitlyn taky, takže tady může být jenom Karma, která je na botu, OK. Potí, chlape. No počkej, teďka jsi mě to trošku vyplašil. No počkej, já myslím, že dáš je do té karmy, aby jsme ji zastunovali. Ne. Dobrá. Ten čukat si myslí, že má jako co? Že když je to čukat, že tady může... S náma tady může takhle co tady je? Evelina nebo co to bude? Co to bude, až to bude? A já nazdar, chlape!
Co ty tady hledáš, co? Ty budeš flashovat, ale to u tebe není moc pěkný. Aspoň ten slow, myslím, že to... Jo, mělo by to stačit, oni ho doženou z toho midu. Kam já jsem se to kliknul, abych šel, tam jsem vůbec nechtěl. Dobrá, hele, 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 hele. Nikam nejdeš, tady budeš stát. Jaj! Jo, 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 jo. No jo, ripping pepperoni. Si to tam užij, doufám, že mi tady nic netrefí, teďka to by mi už asi hráblo, nic, dobrá. Jo, to teda těsný, bylo to oprsavitnovský závodnice, jak bych řekl. Už jsem se úplně bál, že se to nepovede, že tam chcípnu úplně zbytečně, dal jsem se tam špatně tu vzít před sebe. Což taky samozřejmě nebylo úplně úžasně se tady posilním. Doufám, že se všechno natáčí. To je jak to tak znám, tak když jsem ještě neumřel, tak vždycky ta hra... Wow, to vždycky ta hra se nenatočí. Tady se celkem, no ne, neřekl bych, že se vede teda, ale nějakým halůzem jsem to na to botu nějak přežil. Nebo zvládnul, spíš Draven to se mnou přežil. Jsi měl pevný nervy. Tak, co ono tady bude? No, tady je klídek. Oh shit. Co si tady tam myslí jako? Co si myslíš? Sion na topu, ale já potřebuju, aby někdo byl se na tom midu. Jestli tady moc... Jeba, neříkejte mi, že tam budu muset jít, ne? Musím tam jít, tam jenom Sion, ne? Nebo není? Hello. Ten čuga tak je malinkatý, to je rostovilý. Pokaždé takový velký monstru proti mě potkám, tenhle je fakt takový chcípák. Už ne, ten, no, ten hráč asi taky, má 27. Ak, nemusí se zvonat dařit, no, nebudu odsuzovat podle skore, kurva jsem se zamotal kolem věže. To nebylo vůbec fair. Ačkej, já chci taky něco z toho mít, nějaký goldy. A už jako s double buffem. Dobrá, oh shit. Ne, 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 ne. Jsem posral. A on mě snědl, já jsem mu nedal ani relika týpkovi, já jsem... Tohle byl fail, já jsem si dal ze těžky na druhou stranu, já si dám ze křemka, když tam vůbec si zestojí, místo abych si to dal směrem tím do prdele. To jsem podělal. Ne, tak někdy příště. A tak tohle nebylo teda moc dobrý. Uznávám, tohle to jsem podělal. OK. Asi jsem měl umřít, no, prostě. Jednoduchý. Co je nejvíc pušlý? Bot a... bot. Pošť má to plno ještě. Tak jako bychom asi měli zaměstnat tato midu a pušnout top, nebo já nevím. Asi by to bylo nejlepší. Tak, kdo u nás nakládá? U nás asi všichni. A u nich asi... nikdo? Kurva, to zjistil na myšleně. Na co se dá dělat? Obrázně řečeno samozřejmě, jestli budete vysvět, jestli tady hrát na nějakýho bose, nějakýho pána velkýho. Jestli přeskočíš, tak já na tebe skočím, chlapi, ne? Takhle. Ale co chceš? Už jdu, chlape, na ten bod, počkej chvilinku. To zlaté dožene, ne? Tak. Máme tady něco někde, nebo ne? Hele, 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 hele. Mě stoupil ještě do té paskyčky skurvený. Oni tam mají spíčenou vardu a já jsem si toho nevšiml. OK. To jsem podělal. Já si myslím, že tam nemají vardu, kurňa. Já jsem chtěl jenom pomoct, ne? Jsem chtěl asist. Já jsem stejně potom nedostal, ne? Nebo dostal? Já se treče ani nevím, tyjo, já pro jistotu ani nevím, jestli mám asist nebo ne, nebudeme to zkoumat. Budeme dělat, že to bylo strašně vypočítený, všechno dobře udělaný. Ještě to bylo všechno přesně naopak, ale to se nedá nic dělat. Čijete chlapi, já už jdu. Ne, prostavím Frozen, když tam mají... Prostavím Frozen, oni mají AD Evelynu. Jo. No tak, ale no tak, ale! Ale hoší,
To ne. Why? Tak jako chcete mi říct, že já jsem se tak děsil toho Brauma. Že jo, jako budu hrát, že to celý podělám úplně totál na Brutus 0-10. 0. A on ne. To se tak úplně strašně nebylo. OK. Já dávám všem přátelský přístup. Bomba. Děkuji moc všem fanouškům, co si se mnou zahráli. Pecka, dobrá hra, děkuji za potáhání. Tyhle já na to bylo jako, tyhle to bylo všechno takový, bude být, co to bylo takový halus. A se tam vlastně nic úplně jako extra nepředved, jo, takže to bylo spíš takový normální. Jík za hru taky děkuji. Prosím tě, za to, jak jsem hrál, to vůbec neumí. Za to, jak jsem hrál, to vůbec neumí. Nevím, jako se to má být asi omluva, nebo nevím. Každopádně, děkuji za to, že jste to vzali, doufám, že se vám Brawl líbil. Byl takový kratší Champion Marathon, 20 minut 39 sekund, to jsem snad možná ještě v Champion Marathonu ani neměl. Každopádně, těším se vás u dalšího Let's Play, nebo Let's Play spíš u dalšího čempa, já se teďka podívám, další čemp je, pardon, jsem se překlik, Caitlyna. A potom, mi tady toho pár chybí, ale jeden můj velice dobrý kamarád, ne, jeden můj kurva nejlepší kámoš. Jsme se nějak tak domluvili, že by mi možná mohl učit účet. Takže vlastně všechny čempy, co nemám já, tak má on, protože on hraje přesně opačný linky než já. Až tak jungle tam se vždycky hádáme, já si sradu. Každopádně on má čempy, co nemám já. A já zase plus minus ty, co nemá on, takže jsme tak nějak se můžeme doplnit. Takže já mu můžu půjčit můj účet a on mi jeho na jenom na Champion Marathon, takže bude pecka. Takže doufám, to je vlastně celkem by mi mělo cca chybět nějakých 8 čempionů, když jsme si to sešetli všechno. Takže jo, já děkuju moc, už to říkám po třetí, těším se na vás příště u Caitlyny nebo u normálního nějakého Let's Play, se uvidí. A doufám, že příští týden začne nová éra videí, ale to se nechte překvapit. Mějte se a čus.